Ty vole, ty jedeš pecky. Dolů, tak, výborně. Nazdár lidi. Kam ještě gaunere? Co to máš na zádech, vole, sundej to. Vždycky jsou to ty takový minikomik, vždycky jsou to ty obrázky. A kdo tady má nějaký smysl pro morálku? Co máš to dobrý? Výborný. Jdeš na turnaj? Říkáš, že tam není room. Room. Jo, jdu se kouknu na Beat Saber. Let's go. Máme, jdeš na Beat Saber? Za chvíli možná. Ty vole, kdo to tam je? Ahoj. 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 Hele, prosím tě, vždycky je potřeba rezetovat aspoň pohled, když, tam, když se někdo nasadí nový brýle, jo? Jo, tak vlastně tak to musíš udělat, ty to nevím, kudy. Co to máš, Kátě, dobrýho? Popcorn. Koukám, co s ním děláš? Chci si zalepit kameru. Mě se občas omylem spustí přední kamera. Tak... Omylem? No, ale... To nedáš na omylem na tlačítko, viď? Já si myslím, že tohle bude fungovat. Tyho, až tohle uvidí Office, to jste paní Pánková, tyho, ta ti dám. Jak se rozhlíží, tyho. Jako vedle, jo, že prostě jsem měl ruce takhle a ten meč najednou byl posunutý úplně mimo. Ok, tak tady máme teď to Global High School, jo? No. Ok, tak já zkusím první, jo? Ale zkusím... To je pole, tady dva borci sedějí, má tamhle tam, Verča se tam tyhle, dělá aerobik, tyjo. Co to máš, cibláčku? Já nevím, něco sladkého, já to nežeru. Ty vole. Nevím, že to bude jíst Dan. Dan, ne? Dan se dneska večer o. Posede, vole. To taky, to než po tom, co jsem ozbrojený. Mobilem. Pozor, má nůž. Budou spíčku? Nebudou, nebudou. Škoda. Tak jo. Verčo, natáčíš to? Ano. Tak já bych tomu jenom řekl úvodní souhor. Tohle je, když tester, ona sere prostě cukráři do práce, takže teď se na to dívejte, jak se to dělat nemá. Ach, můj bože. Ty vole, to podle plánu, ty vole. Are you sure? Čekaj, já to vzal za stolem. Tak to bude mít rád. Je to tak správně, vedu? Jasně. Výborně, ty jsme to právě jako na to a můžeš rozdát. No. Děkuji. Protože je v životě. Ale spíš jako v pohodě, ne? Nebo naopak by si s tím měli všichni stotožnit.
Moc líbí ten potisk toho, jak se povedl. To je jako fakt, to se povedlo. Co říkáš, Veronado, tak ti chutná? Ne, tolik ne, tyjo. Tak, no.